Jsem ještě na tež volala. Pojď ramku dolů. Pojď. Ty jsou ahoj, zase příště jají. To je jako bábí, že Síka vietnamský. Hezké židlo. Já myslím, že tenhle den vyhrává. Co říkáš? Když se spojdeme se všemi ty ostatní? oni mají pusku jak se nejčí. Jak je po něj museli čistit. Jo! A co? Tak jde na praště, že? Osturohata. Tak to co má jde. Kojo? Nava nemo. Nemo počkatý. To počkatý. Tam. Paliček. Bodno. Ale on tady právě není. Tak tu někde musí být. Dívej, takže Nemo, takže on, tu jsou Nema a tu jsou jinak. To většinou. A To je někdy. já nevím. Ale má zajímavé. To je ta Doris, víš? Ne, Doris je... Tady nahoře. Blok pestry. Tady jo, právě točí. To musí být oprava, co? Co? Být pořád jenom v téhleté ohradě. Že? No musíš. Že ty nejsi tlustý. Tam sama nemůžeš, Denis. Tě vytáhnu. Julia. Super. Já to chci. Já. Už tam jsi. Už tam. Moje šutovka. To bylo hustý. Já jsem Tarzana. Ty jsi Tarzan. Ne. Až to šluna už vyrostlo. A dej si to na tu ruku. Mám je, dívej. Dívej, na prcka.
A já jsem si takhle fotoval. Tak jdeš domů pěšky. No tak počkej chvíli. Dívej, tam máte pouze velikoucí. Ty větší než potřebuje. A myslíš si? Divím se, že do mě nevyvrátí. Jak to? No, mi připadá, že je také nejisté ještě v té chůzi. Že? Je nejisté. A umami neudoslo, nemyslíš? Mám Tě ukázala, ignoruje. Hele, chtěla by se mít doma takovou lepší výběh? Franzičko, ne, by byla nebezpečná, kdyby si měl jenom tak doma, víš? Ale kdybychom ji měli ve stejném skle. A kdybychom se ani schválili, dávali jídlo, pití. Ona už je taky unavená, nemyslíš? Pomrkává. Poušky a jak unavený. Ale tam je les. Sice se nedivím, že je unavený, když úžasné, že nevidím. Tady. Dětka. Ahoj. Co to dělá? Aha, je průdavce. Teď já. Počkej, co to na to dělá?